Ahoj, já jsem vás chtěla přivítat u dalšího vlogu. Dneska máme úterý, už je teda pozdě večer, asi 7 večer. Já jsem přišla z práce a vzala jsem psiska na procházku. Došli jsme do papírnictví na Vinohradech. Já už asi 2 roky na něj koukám u Terezisty a vždycky si tam odnese úplně úžasné věci. A včera jsem natrefila na jejich Instagram a měli tam úplně dokonalý diáře na další rok. A diář je prostě jakoby jedna z takových pro mě prostě tradit, když to jako tak nazvu. Jinak nejsem nahatá, jo, teda se na sebe koukám, to právě jsem nahatá, ale nejsem. Kterou prostě dodržuju, takže takhle kolem toho října, listopadu už začínám pokukovat po nových diářích a prostě musí to být nějaký jakoby druh diáře, který mě chytne za srdce, když to takhle jako řeknu. A potom jsme šli vlastně jakoby po Vinohradský směrem dolů, dali jsme si takovou procházku ještě a samozřejmě jsme šli s klukama kolem Huntru a už jim tady došla, tady jsem se právě připravila, mám takovou dozu, tam jim dáváme dobrutky a vidíte, že už jim to dochází, takže jsme jim tam pořídili nějaký dobrutky a ještě i parušek potom na kousání, protože ten, co mají, tak už mají fakt jenom takový malinký a předávají se ho tady z tlamy do tlamy. A teď už tady na mě kňučí, protože jsem tady otevřela, jsem takhle vzala takovýhle rybičky, ještě sušený a pak jenom takový nějaký menší mňamky, který pak můžeme přendat do pamaskovníku a vzít sebou ven. Takže jim to tady voní, už si mi to slibovala, že jim dám ochutnat, takže jim to tady přendám do té misky a pak vám chci určitě ukázat ten diář, protože si myslím, že je úplně nádherný a jako inspirace není nikdy dost. No, pojď ke mně. Jedno. Tak, a Jamieček. Tak, to je první diář, co mám teda takhle zabalený ještě solo v krabičce. Vzala jsem takovejhle černý se zlatýma doplňkama. Je teda takový jako látkovej. Má gumičku takhle a pak má takovýhle zlatý ty stránky. Je teda pěkně těžký, když to teďka takhle držím v té ruce. A hned úplně první, co mě zaujalo, tak byl ten nápis, že tam prostě není jenom klasický 2024 číslicema, ale je to tam vypsaný takhle krásně kaligraficky. To já prostě úplně zbožňuju. Víte, že jsem psala prostě i pozvánky kolegyni na svatbu a jmenovky k zasedacímu pořádku. Takže když jsem tohle viděla, tak to okamžitě zaujmulo moji pozornost. Měla jsem teda trošku dilema, protože tam měli ještě takhle samej, akorát v zelený barvě a v růžový, tak ta růžová tam mě moc netankovala, ale ten zelený, ten mě teda pokoušel hodně, ale nakonec vyhrála takhle černá klasika. Pak tam ještě měli jeden, který byl teda asi dvakrát tak tlustší, protože ten měl jednu stránku na každý den. Ještě spoustu jiných vychytávek. A měl teda tady takhle takový ty velikánský spirály, ale ten byl tak obrovsky těžký a tak strašně velký, že jsem si říkala, že by mi prostě zabral už snad půlku kabelky pracovní, co mám, protože tam nejčastěji ten diář nosím. Takže od toho jsem teda opustila, ale ten byl teda taky nádherný. A já teda zkusím otevřít, abyste viděli, jak vypadá vevnitř. Takže takhle je teda venku vždycky jakoby jedna černá stránka, která má na sobě ten měsíc. A jak říkám, je to prostě takhle krásně kaligraficky napsaný. A teď jsem si všimla, že je tam takhle ke každému měsíci nějaký citát. Tady od Marilyn Monroe. Tady koukám, že je nějaký autor neznámý. No a pak tam jsou teda takhle jednotlivý stránky jakoby. Takový suma sumárum, co asi byste chtěli dělat ten měsíc. Pak je tam právě takový ten klasický stolní kalendář. Tady nějaké poznámky.
Jo, a takhle je teda rozdělené jakoby na půlku, že ta první půlka je rozdělena takhle po těch měsících a je tam vlastně jenom tohlensto. A pak ta druhá půlka je rozdělená právě tak, že je tam takhle ta týdenní skladba udělaná. Dejme tomu, že i jakoby nějakou časovou osu se tam člověk může udělat. Tady potom v jakém týdnu, zase za co jsem vděčná. Tady nějaký jakoby ty týdenní cíle, to-do list. Větší samozřejmě, ten těžší, tak ten měl ještě takhle dole i třeba rozvrh, jako co budete jíst, prostě k snídani, k večeři, na svačinu a takhle, na oběd samozřejmě. A pak tam ještě měl třeba takhle, myslím, že to bylo 10 kelímků jako s vodou, že jste si mohli vybarvovat, kolik jste toho třeba za den vypili, ale vzala jsem, říkám, tadyhle ten menší, protože mi přišel prostě praktičtější a teda taky ta cena byla dvojnásobná. Myslím si, že dneska vím, co budu přesně dělat. Budu si zapisovat, kdo má kdy narozeniny a kdy máme prázdniny. A můžu si tam už zapsat, až pojedeme příští rok na lyžáky a takhle. A ještě mě teda napadá, že bych vám mohla ukázat ten, co mám ten starý, nebo jakoby ten letošní. A ještě předtím, tak jsem tam teda vzala ještě takovejhle týdenní plánovač. Líbí se mi, že to má takhle ten jakoby kožený detail a ty zlatý cvočky. Vypadá to hrozně elegantně. A už se těším, až se na to budu něco psát, protože já to prostě mám ráda a můžu i tak vypustit trošku informací z hlavy. Že? A ještě skočím teda pro ten diář na letošek. Ten vypadá takhle. Kupovala jsem ho... myslím, že na Chodově, jak je prodejna Bonami. Tam jsem nějak zavítala úplně random, vůbec jsem nevěděla, co to je za obchod. A našla jsem tam právě sekci tady s těma diářema. Značka je to Busy Bee. A je to teda, nevím, jako jestli úplně vyloženě je to jako opravdová kůže, ale je to prostě dělaný jako kožený. Zase je tady takhle ta gumička. A co mi hrozně vyhovovalo, tak je, že bylo takhle schovaný to kroužkování. A když to člověk ale otevřel, nezavíraly se mu ty stránky automaticky. No a je teda rozdělený takhle, že po měsících, taky to bylo jakoby rozdělený takhle nejdřív, že jste prostě měli takovou tu úvodní stránku, pak ten celý kalendář a potom tady právě takhle jakoby po týdnech. Takže po tutom se mi bude trošku stýskat, protože byl fakt skvělej. Ještě vám musím ukázat ty samolepky, což je teda jako další level. To písmo, prostě ten font zvolený a jak je to takový zlatoučký, je to krásný. Pak tady jsou tyhle ty nákupy, jídlo, nějaký drinky, kafe, yoga, asi běhání, cvičení. A pak tady něco pracovního, this week, due today, shopping list, appointment. Krásný. To jsem moc ráda, že tam taky takhle jsou. Ono to teda bylo vidět i na tom jejich Instagramu. A ty jsou teda boží. A ještě mi nějaký zbyly v tom minulým, protože já si to vždycky tak strašně šetřím, abych si to nevyčerpala, až to potom zbyde. Takže si je potom jenom přendám tady do toho, protože tady vzadu byly. Tadyhle to mám nějaký úplně random, co jsem kde našla ještě. Mám zbyla v té samolepky. A tady byly zase takovýhle... Nekecam. Tyhle ty mám ještě vlastně z předminulého roku. Tady tu ty byly v diáři, co jsem měla od holek z A Cup of Style. Takže tam měly takovýhle, takže vidíte, že prostě já to vždycky tak šetřím, že mi to vydrží 2 roky a bojím se i tak, abych si to pořád nevyčerpala. Takže to mám takovýhle. A tady vlastně byly, jo, tady v tom diáři byly tadyhle ty, no, takovýhle jako šipčičky, to do list, well done. A ještě takhle z druhé strany vidíte, že tady celebrate a holiday mám nalepený, no. A určitě vám dám na oba dva diáře odkazy do popisku, abyste se mohli podívat, když to teda najdu. Abyste to měli potom rychlejší, nemuseli to hledat nikde na internetu. Down.
balancovat na konvici na čaj. Tak, já jsem se teďkonce vrátila domů a asi ze záběru jste poznali, že jsem byla vyrábět si parfém. Zavřela jsem se teďkonc tady do kuchyně, protože vedle Kupča kouká na oktagon, tak nechci rušit já jeho a nechci, aby to rušilo i mě. A chtěla jsem vám o tom něco povědět, protože to byla úplně boží zkušenost. Byla jsem teda v Perfumed Prague. Tady kousek od nás je to na Karolíny Světlé 7, myslím, že je to sedmička. Dostala jsem to od Kupči tenhle rok k Valentínu. Dostala jsem to v takovýhle jakoby krabičce, mají tam prostě takhle a takový jakoby jemný obrandování prostě a dostala jsem to právě jako takovej poukaz na výrobu parfému. Je tam možnost si vyrobit 50 ml nebo potom 100 ml a potom takhle, když se otevře ta krabička, tak tam prostě byl ten flakonek. Byla tam i kartička jakoby s věnováním, kterou si můžete dotyčně jakoby... Tak o tomhle jsem přesně mluvila, no nevadí, dáme tomu druhou šanci. Jo, byla tam i právě kartička s věnováním. Strašně dlouho mi trvalo, než jsem se vůbec rozhoupala si ten termín zabukovat. Pak jsem zjistila, že jsou teda jako opravdu maximálně vytížení. To jsem vám jenom tak jako chtěla říct, že opravdu s termínem nečekejte, protože... mají prostě jeden volný termín v jednom měsíci a ten vám nabídnou a pak vám třeba nabídnou a zase další měsíc a tak. Ale zase na druhou stranu jsem ráda, že to vyšlo na to podzimní období, protože to mělo takovou hrozně jako útulnou atmosféru, jak už byla venku tma. Byla jsem tam teda na 6. hodinu, takže venku už prostě tma jak v pytli. Sedlo mi to, bylo to fakt moc příjemný a myslím si, že jsem měla i potom dost času si rozmyslet vlastně, jakou vůni chci. Nejdřív jsem tam přišla s tím, že teda chci buď to takovou jako svěží, čistou, anebo jsem se rozhodovala ještě mezi tím, že bych udělala takovou sezónní, jakoby podzimno, vánoční, něco prostě jako doskořicového, jako sladšího, ale víc kořeněného, jako takového hutného. Já teda nejsem moc dobrá v popisování vůní. Spíš tu vůni umím popsat jako pocit. Takže nevím, jestli to taky vždycky je úplně výstižný, ale přišla jsem tam teda naštěstí paní, byla velký profík a dokázala mě jako skvěle navíst. Takže nakonec jsme dosáhli zdárného konce a mám tady teda svůj osobní parfém, který jsem si namíchala sama. Nechci úplně jako spoilovat, kdyby právě někdo si tam chtěl jít nechat ten parfém vyrobit, tak chci, aby měla takový to, jakoby, to prvotní překvápko trošku, takže nechci říkat úplně, jak to tam probíhalo, pár záběrů pro představu jsem vám tam do videa dala, ale přece jenom je to takový jakoby, hezký, když jde člověk trošku do toho neznáma, takže to chci nechat takový ještě trošku jako zahalený. Každopádně, já jsem si teda vybrala tu takovou tu svěží prostě, čistou, ale mám ji i trošku jakoby dosladka tu vůni a vybrala jsem si ji, protože pokud si ji nevyplácám, tak ji prostě můžu nosit celoročně, protože potom třeba, nevím, v lednu, možná po Vánocích si nemůžu představit, že bych měla na sobě jakoby s kořicovou vánoční vůni. Takže jsem se rozhodla pro něco víc celoročního a pojmenovala jsem si ji, to jsem vlastně taky neřekla, že vy si tu vůni můžete prostě sami pojmenovat, což pro mě byl taky oříšek, protože jsem si říkala, tyjo, musí to být něco hrozně jako originálního. Že namísto toho, aby se mi hlava zahltěla nápady, tak jsem v ní měla naprostý prázdno. Ale jak jsem se slečnou povídala, tak jsem si říkala, ty brdělo, prostě bude to Cozy Saturday, protože dnešní sobota byla opravdu útulná, byli jsme prostě zase na trzích. A pak jsme si tady doma prostě poklidili, abychom tady měli hezky příjemno, protože prostě člověk, i když pořád uklízí, tak pořád musí uklízet. Prostě já nechápu, kde se ten bordel dělá. Prostě člověk pořád uklízí a stejně ten bordel neustále je. Takže jsme se tady takhle pofackovali. A Kupča potom udělal výborný oběd a já jsem potom právě šla na výrobu toho parfému.
Takže prostě taková úplně pohodička, fakt prostě útulná sobota, jak má být. Je to počasí venku, hrozně hezky vyšlo, takže jsem si ji prostě pojmenovala takhle. No a už mám tady takhle na sobě, tak prostě opravdu cítím, řeknu to možná blbě, ale jako takový prostě svěží vypraný prádlo a pak se tam rozvine taková sladkost. Není vlezlá ta vůně a hrozně pozitivní, příjemná, prostě květinová, protože mám tam teda pivoňku, leknín, hedvábí a vůni deště. Což se mi taky líbilo, že když jsem si k těm vůním čichala, tak že nejenom, že se mi líbila i ta vůně, ale i mi byl příjemný ten název, že prostě jako vůně deště, tak si říkám, jo, to mám taky ráda, když prostě naprší čerstvě a to takhle, takže se to prostě tak všecko jako hezky spojilo a prostě mám z toho fakt strašnou radost a je to hrozně hezký zážitek. A nechaj vám tam potom ještě vypsat takovou kartu, kam si prostě napíšete přesně hlava, srdce a ten ocas, jaký máte to složení a kdykoliv vám ten parfém dojde a budete chtít, tak vám ho vyrobí znovu, je to prostě rychlovka. No a potom teda jsem neodolala a musela jsem si tam ještě koupit dvě svíčky. Jedna teda nevím, kterou teďkonc zrovna rozbalím. Tak jednu jsem vzala černý rybíz, smrk a jedle. A tu jsem vzala na teď, jakoby na tohle z toho období. Mě to strašně moc připomíná. Prostě když zavřu oči a čichnu si k tomu, tak jsem prostě vešla do květinářství. Jako čím víc k tomu čichám, tak tím víc tam cítím teda to jehličí, to je pravda. A potom, až se to trošku přesune jakoby do vánočního režimu, tak jsem vzala svařák. Oh, bože můj, úplně, jako není to, nevoní to jako opravdový svařák, to ne. Je to prostě hodně takový jako jablečný, skořicový, dovánočno prostě. A ještě jsme k tomu dostali takhle malinký zápalky, což mi přijde teda mega roztomilý, že moc jich tam teda není, ale takový jako hezký dáreček. Takže to jsem vám chtěla dát jenom takovou inspiraci. Myslím si, že se to hodí i teďkonc takhle v tom listopadu to dát i jako takovou inspiraci třeba na vánoční dárek. Myslím si, že je to úplně univerzální, může na to jít i ženská, i chlap, protože i chlapi se voní. Může to být prostě dárek pro babičku, pro tchýni, pro mamku, pro bráchu, pro kohokoliv. Prostě myslím si, že se to hodí opravdu pro všechny a na jakoukoliv příležitost. A takhle před těma Vánocema si myslím, že typu na vánoční dárky není nikdy dost. A tenhle ten je zrovna takový originální a člověk prostě má něco jako vyloženě svýho, co prostě sám si vyrobil. A ještě já to mám teda spjatý s tím, že jsem to prostě dostala od Kupči k tomu Valentínu, takže jsem se snažila, aby jsem to vyráběla i trošku jako pro něj, aby samozřejmě i jemu to vonila, že jsem se ho ptala, jakoby, jestli to on říkal, že by to chtěl trošku jako dosladká a tak. Takže to si myslím, že jsem splnila. Já se teď jdu připravovat a jdu si dělat halloweenský kostým, protože máme zase, už jsem vám tam v nějakých předchozích vlozích taky říkala o té United Bachata Party a je teď právě s halloweenskou tématikou, máme mít prostě nějaký kostým strašidelný a já se teda nechci nic padlet vyloženě jako na obličeji, protože se budu potit, protože budu tancovat a nechci, aby se mi to prostě roztejkalo nebo jsem si pak nemohla sáhnout prostě do obličeje nebo něco. Nechci ani nic vyloženě jako sexy odhalenýho, prostě takový ty kostýmky, prostě jak si ženská vezme sexy, já nevím, učitelku třeba, tak to úplně nechci. Takže jsem si vzala prostě radlo a půjdu za bubáka, ale trošku takovýho, jakože si doufám, že se mi to podaří, že z toho udělám něco jako jakoby taneční šaty, ale prostě budu bubák. Možná vám to ukážu, když to ještě budu stíhat a nevím, možná vám natočím i něco na té party, ale je tam zase spoustu lidí a natáčet tam jakoby není úplně, co se týká nějakého jako nějaký ochrany soukromí. Takže uvidím, kostým vám asi ukážu, ale pak se asi uvidíme zítra. Já tady doufám, že vstanu, protože většinou se tady z té party vracím třeba kolem 4:30 ráno.
takže doufám, že vstanu, abych šla Kupču podpořit, půjde na mistrovství České republiky v těch zápasech v tom karate, jak jsme byli v té Kadani, to bylo tak v nějakém minulém vlogu. Takže doufám, že vstanu a pak, že budeme mít prostě i útulnou neděli, abychom se ještě oddechli a nadechli se zase na pracovní týden. Ale to už zase předbíhám a už se tady vykecávám 15 minut dodělat ten kostým. Tak já už vyrážím. Je 10:45. Udělat kostýmy trvalo trošku díl, než jsem si myslela. A přijdu si teď konce. Jak kdybych šla k někomu dělat SOPSO, jak jsem jenom v tom kabátu a pod tím mám ty síťovaný silonky, tak vypadám trošku jak trubka. Ale sranda musí být. Já tam jsem za chviličku, mám to tady prostě kousek od baráku. Tak. Mám sebou i nějaký náhradní věci, abych se když tak převlíkla, kdyby mi to někde náhodou rupnulo, tak abych pak nemusela jít hned domů. Dělala jsem si takovýhle bobičky na hlavě z vlasu a překryla jsem je toaletním papírem. A nakreslila jsem si tam takový jakože dušínky. Přece jenom trošičku jako sexy to je, mám ty síťovaný punčošky, ale myslím si, že to není nic jako úplně děvkovskýho. No nic, já kopnu trošku do vrtula, ať už tam jsem. Tak dobré ráno, dneska máme pátek, my jsme teď s Kupčou doma, protože je vlastně svátek, takže Kupča taky zůstal doma. Zatím teda jsme zase prali a pustili jsme se ještě, co tady máme úplně poslední krabice s takovýma těma věcma, co nemají prostě nějaký svoje stálý místo, nejradši prostě bych to takhle vzala do pytle a prostě šlela někam, nevím, do rohu nebo za sedačku. Každopádně jsme se do toho teďka spustili, protože se budeme chystat dneska do IKEA a chceme právě koupit už konečně nějaký ty látkový boxíky nebo prostě nějaký jako koše pod televizi do skříňky. A tam prostě naházíme takový ty věci, já nevím, jako jsou prostě nabíječky nebo nějaký kabely k televizi, prostě HDMIčka, baterky, foťák tam prostě je a takovýhle, já nevím, já tam mám ještě prostě třeba penál ze školy, kde mám milion svých propiseček a toho se prostě nikdy nemůžu vzdát. A nějaký jako i dekorace, taky ty zapichováky na adventní věnec, který prostě za chvilku budu třeba potřebovat. Takže to jsou takové věci, které prostě, na které nemám tady zatím žádný místo. Já teda jsem myslela, že vám to budu povídat a přitom se budu malovat, protože Kupča už má hlad. Takže to tak nějak zkusím, ale já jsem teda člověk, který absolutně nedokáže dělat dvě věci najednou, takže nevím vůbec, jak to zvládnu. Každopádně začínám teda tady krémem. No. Jinak... No, to asi dneska nepůjde, protože já teda neumím asi dělat prostě dvě věci zároveň. A dokonce i když jsem Kubovi tady něco vždycky říkala a do toho jsem si třeba prohlížela, já nevím, jestli je to prostě zrovna nějaký právě sešit, který bych jako chtěla vyhodit, a když jsem se prostě do něj začetla, tak jsem nedokázala prostě mluvit a zároveň se do toho koukat. Takže to je vtipný, já jsem takovýhle chlap v tom trošku. Ale dneska právě se docela těším, máme takový jako docela produktivní den. Kupča ten teda vstával hodně brzo, protože je pátek, tak ho nechtěl promarnit a vstával a na 7 už byl v posilovně. A ten má za sebou už i trénink. A potom po cestě nakoupil, udělali jsme si snídaní, udělala jsem výbornou pomazánku s avokáda, rajčat a vajíček. A byla to taková jako vajíčko natvrdo. Rozmačkat avokádo, nadrobno nakrájet ty rajčata do toho, trošku sůl, pepř. Citron jsem tam dala a bylo to hrozně dobrý. Opekli jsme chleba na másle, to mám hrozně ráda. A úplně výborná snídaně. A pak jsme si právě řekli, že vypereme nějakou pračku, dáme ji do sušičky a mezi tím, že probereme právě ty krabice,
No a teď se hrozně, hrozně, hrozně těším, protože konečně jedeme do restaurace. My jsme tam jednou byli a já jsem tam měla úplně, já nevím, snad, já nechci říct nejlepší jídlo mýho života, protože vím, že jsem samozřejmě měla jako někde jinde moc dobré jídlo. Ale tady jsem teda vystoupila ze své komfortní zóny. Taky všude prostě dávám kuřecí steak nebo prostě, nevím, těstoviny nebo jakoby pořád nějakou jako svoji klasiku takovou. A tady jsem šla do rump steaku, mám pocit. A bylo to právě s takovou jako zeleninou. A poprvé jsem tam prostě ochutnala chřest. A bylo to jako s pepřovou omáčkou, no a bylo to prostě naprosto dokonalý. A okamžitě, jak jsem to jídlo dojedla, tak jsem prostě věděla, že tam potřebuju někdy znova. Konc mi Kupča v týdnu řekl, že bychom se tam mohli zajet teda podívat v ten pátek, že bychom si teda mohli udělat takovýhle svátečkový den. Já prostě strašně moc těším. A bude to úplně highlight mýho dnešního dne. A pak se chceme jít právě podívat do IKEA, protože to jsem vám ukazovala nějak v tom minulém vlogu, jak jsme byli v těch Krkonoších. Jak tam měli tu vychytávku s těma košema. Takový ty pojezdy. Tak to chceme koupit a pak jsem udělala seznam na věci, které samozřejmě jako nebudeme kupovat hned, ale chci se na ně podívat, abych aspoň měla jako představu, jak vypadá, kolik stojí a takhle. Co teď? To já normálně prostě neumím, nevím. No, já se prostě asi radši, nevím, jestli jsem tam vůbec byla vidět, já se prostě asi radši domaluju a pak, když tak se vám zase ozvu. Tak, jinak takhle to tady vypadá. Si vždycky užívám to vybalování, ty památky, třeba tamhle ty noviny, ty mám prostě z Londýna. Vždycky je, to je krásný a pak prostě bych tohle z toho nejradši zapálila, protože prostě nevím, kam s tím. Tady je všechno na vyhození, třeba jsme udělali progres. Tady ty dva se aspoň odpočinuli. Braďo, co děláš? Tak v rychlovce jenom outfit, chtěla jsem něco pohodlného, ale zároveň jako hezkýho, elegantního, protože vždycky, když se sejdeme s Kupčou doma, tak se oba dva slíknem z toho, v čem jsme byli v práci, což jsou většinou jako takový ty hezčí věci. A jsme tady prostě v teplákách a tak, takže jsem ráda, že se konečně vidíme i jako hezky oblečený. A, takže já mám na sobě tadyhle ten kašmírový svetr. Tady ty vlněné kalhoty jsou z Arketu, mám pocit. A tadyhle ty New Balance, tady ten vlněný kabát, na ten jsem se těšila úplně celou zimu, ten úplně miluju. Beru ještě kabelku, to mám tadyhle tu forlu, mám tady takhle, jestli si pamatujete z mých úplně prvních vlogů, tadyhle tu peněženčičku jsem si takhle na ní připla, sice to má stříbrný kování, ale nevadí, takže takhle a jedeme.
když jsme v IKEA. A mám takovej malej tip, jestli tady mám i nějaký takový pejskaře, jako jsme my. Brďo, čekaj tady, pojď. Který prostě rádi tahají psiska všude sebou. Tak my vždycky vezmeme košík, nějakou deku a psiska dáme tam a pak s náma můžou i takhle do IKEA. To nám tady poradil dokonce jeden sekuriťák. A od té doby je nenecháváme jakoby capat, nebo takhle, protože jim ten ještě nikdy v IKEA nebyl. Ale normálně máme v košíku, jezdíme s něma a my nikdy jako nenakupujeme nic úplně extra, že bychom je tam zaházeli věcma, takže to je jenom takovej typ, kdyby tady byl někdo na tom stejně jako my. Primárně jsme tam teda jeli pro ten pojezd na ty koše. Ten, to jsme byli úspěšní, ten jsme vzali teda jenom jeden, uvidíme, jestli by se nám ještě, jestli bychom využili i ten druhej. No a pak jsme tam jeli, ještě jsme chtěli právě tady, jak máme tu skříňku pod televizí, tak ona má prostě takový čtyři jakoby okýnka. A nejdřív jsme v tom měli knížky, jenomže teď máme už knihovnu právě za gaučem. A vzniknul nám tam prostor, kam by se právě vešlo to, jak jsem vám tady ukazovala ten bordel, který tam teda pořád ještě teďka je. No a nakonec jsme teda vzali dvě takový ty úplně nejklasičtější látkový bedny. Pak jsme ještě vzali, já jsem tam teda původně chtěla tadyhle ty proutěný košíky, protože to dřevo tomu dodá trošku takový jako teplejší, útulnější pocit. Uvidíme, prostě jsme vzali takhle dva a dva, takže doufám, že to nebude vypadat jako pěst na oko, že jsme to trefili dobře. Pak jsem teda nemohla odolat, jak máme rámečky v obýváku. Jsme dokoupili ještě další tři, nebo teda, já jsem je tam dala. A vzala jsem teda takovejhle, jakoby s tlustším rámem malinký. A pak jsem vzala tadyhle ten, takhle ještě trošku větší. Takže to jsou takový ty větší věci, co jsme tam vzali. Samozřejmě vánoční dárky ještě koupený nemáme, ale už jsem kupovala dvoje vánoční papíry a teď jsme koupili další dvoje. Ale tak to se nestane, to prostě bude hezký i příští Vánoce. Takže jsem vzala takovýhle trojbalení. Pak druhý se mi tam líbily, to byl takovej dětský vzor, jak to jsou tam takhle ptáčci a jakoby taky nějaký jako mikuláši. Jsem už dlouho chtěla, co nám došlo, už vlastně minulý rok, tak byly čajové svíčky. Mám tady takovej jako difuzer, právě kam se vloží svíčička, naleje se voda, nakape se esenciální olejček, takže jsme vzali tadyhle z toho balení. Pak jsme tam vzali taky ty klasický jejich uzavíratelné pytlíky. Tak se mi tam líbilo tadyhle takhle, takový ty korkový podšálky, tak to jsme takhle vzali jenom dva na zkoušku. Nevím, prostě jsem to viděla, čopla jsem to a šla jsem. Pak jsme samozřejmě vzali tady taky ty lepící válečky. Sirky, poslední věc, kterou mám teda, s kterým mám radost, protože jsem to scháněla, chci říct, že nějak dlouho, ale chvíli jo. Chtěla jsem takovejhle košíček do koupelny. Mám tam prostě různý takový ty krémíky a takhle a mám to tam tak jako vždycky rozfrcaný. Doufám, že mi to tam v tom bude nějak držet. A to je vlastně všechno, já jdu vyzkoušet teď konec ty košíky. Později. Máme uklizeno. Já jsem si tady takhle vystavila ty rámečky, jak je budu chtít dát na stěnu. A viděla jsem na internetu takovej hack,
že si pod to někdo dá velký papír a obkreslili si tam vždycky každý ten rámeček, pak si rozměřili, kde zhruba je takovej ten zubatý háček, no, jak jsem říkala. Přitiskli to na stěnu, kde by to zhruba chtěli mít. Prostě jenom vyťukali do toho určeného místa hřebičky. Doufám, že to takhle půjde, protože kdybychom měli rozměřovat tohle, tak to by se nám asi nepovedlo. Jinak televize vypadá takhle. Už je krutě po odpolední. A my dneska máme zase úplně mega, mega pomalou neděli. Tak jsme si ráno dali takovou jakož pomalou snídaní, kecali jsme, pak jsme si pustili film a teď jsme zvedli zadky, že ještě teda stihneme nějaký světlo venku a půjdeme se projít nějak tak jako po vinohradech na Jířák. Tam chcem najít nějakou kavárnu, dát si kafe. Takže dneska jsem tak jako oblečena, jenom legíny, mikinu, takové jakože lazy outfit. No a jdeme na procházku, doufám, že nás nestihne teda žádný dešť, protože prej hlásí, že od 3 do 5 by mělo pršet, ale jenom na 20%, tak doufám, že to bude v pohodě. Já jsem trošku podcenila oblečení a jsem docela vymrzlá, musím říct, ale bylo to moc příjemné. Byli jsme nakonec v kavárně, kde jsme ještě nikdy nebyli. Došli jsme na Jířák a šli jsme tam do The Miners. A moc se nám tam líbilo, jako Kupča říkal, že se mu líbí to prostředí a celkově takový jako ten koncept prostě nám je blízký. Každopádně už jsme doma, Kupča šel teď koupit ještě nějaký suroviny, co nám chybí, budu dělat lazaně, protože jsem mu ještě neudělala lazaně, co mu slibuju, už to jsme se vrátili z dovolený. Než teda přijde, tak bych chtěla stihnout aspoň si rozkreslit ty rámečky a potom, až začnu dělat ty lazaně, tak možná nechám Kupču, aby to zkusil nějak podle toho naťukat. We'll be right back.
Thank you.